A technicky zase nemůžeme si asi dovolit... V pátek 5. března se v zasedací místnosti Bílovecké radnice uskutečnilo pracovní jednání. Jehož cílem bylo upřesnit rozsah projektových prací týkajících se rekonstrukce pěších komunikací na ulici ČS Armády. Jednání se zúčastnili pracovníci projekční firmy a zástupci odboru dopravy Krajského úřadu Moravskoslezského kraje. Město Bílovec reprezentovala starostka Silva Kováčiková a Radoslav Bělík z odboru investic. Dále byl přítomen zástupce správy a údržby silnic Moravskoslezského kraje. Skupinu doplňovali policisté. Za policií České republiky byl přítomen vedoucí obvodního oddělení v Bílovci Jaroslav Švavík a za městskou policií její velitel Pavel Kudela. Jedná se o úpravu chodníku na komunikaci 2/464 ve směru na Studénku, a to v úseku od kaple u svaté Barbory až po kapličku u bývalých skladů jednoty. Řeší se samozřejmě také přechody pro chodce, a to zejména pro základní školu Komenského, a potom také přechod, který by bezpečně dovedl občany od nádraží do centra města. Chodník de facto v podstatě zůstane ve stejné šíři, jako je dnes, pouze u objektu, který je u bowlingu, v takovém tom úseku, kde ten objekt vstupuje do té komunikace, tak tam by měl být chodník dopracován tak, aby se chodec bezpečně dostal po také pravostranné části komunikace ve směru na Studénku. Úpravy chodníků se nebudou dotýkat křižovatky, myslím křižovatky u kaple svaté Barbory, protože tam došlo ke zpracování projektového záměru okružní křižovatky na této silnici. Právě 8.3. byl předán tento projektový záměr s usnesením zastupitelstva ze zářijového jednání, ve kterém se město zavázalo spolufinancovat tuto stavbu v délce chodníků na našich majetcích a vybudování veřejného osvětlení. Předpokládáme, že tento investiční záměr se dostane do databáze plánovaných investičních projektů Ředitelství silnic a dálnic pro roky následující. Bezbariérová oprava chodníků na ulici ČS Armády by měla být, pokud budeme opět úspěšní, realizována v příštím roce. V roce 2010 budeme realizovat, pokud získáme dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury z Prahy, budeme realizovat chodníky na Opavské ulici a chodník na ulici ČS Armády připravujeme projektově pro podání žádosti v příštím roce. To znamená, pokud budou finanční prostředky zajištěny, měl by se chodník na ulici ČS Armády realizovat v roce příštím. Stejně jako v předcházejícím roce jsme měli opraveny chodníky na Ostravské ulici a Nové cestě. Před dalším roce, v roce 2008, to byly chodníky na Dukalské. V letošním roce by to tedy měly být chodníky na Opavské a v příštím roce by to mělo být chodník na ulici ČS Armády. Státní fond dopravní infrastruktury podporuje naše stavby, protože jsme v projektu úřadu vlády, který se nazývá Mobilita pro všechny, a v rámci tohoto dlouhodobého koncepčního projektu realizujeme stavby tohoto charakteru ve městě Bílovci. Obvykle získáváme dotaci ve výši 75% z celkových výší nákladů stavby.